V sobotu 10. února muselo v Lovosicích zaplesat srdce každého hokejového fanouška, protože v rámci svého kádru zde sehrál přátelské utkání hlavní tým mužstva Dynamo Moskva, které hraje kontinentální hokejovou ligu. K vidění byly takové hvězdy jako trojnásobný mistr světa Ilja Nikulin nebo Jevgenij Artjukin. Lví podíl na tom, že se tým Dynamo Moskva objevil v Lovosicích, má Stanislav Hrůza, ředitel technických služeb Lovosice. Co pan inženýr Hruza nastoupil na post ředitele technických služeb, tak se spojil nebo vzal kontakt s agenturní firmou Rossonero, která zprostředkovává nejenom pro mužská kategorie, ale hlavně pro dětské kategorie takovéhle přípravné tréninkové nejenom utkání, ale hlavně soustředění. Takže tímto způsobem vlastně na základě oslovení pana Hruzy a spojení s touto agenturou se mohlo něco podobného uskutečnit. Vedení města by bylo rádo, kdyby tato akce nebyla poslední svého druhu. Nechalo si proto vypracovat studii na rekonstrukci zimního stadionu, která by v následujících letech mohla proběhnout. My jsme si nechali samozřejmě vypracovat studii proveditelnosti na celkovou rekonstrukci zimního stadionu, včetně ubytovny, protože se domnívám, že to je obrovský handicap pro Lovosice. Máme tady vlastně dvě ubytovací místa, kterými je hotel Lev a vlastně Cukrovár. Není tam takový počet nebo možnost vlastně ubytovat takový tým, protože jak vidíme, ten tým sčítá kolem 50 nejenom hráčů, ale funkcionářů a celý ten kádr jako v současné době jsme neměli možnost ve vlastních podmínkách nikam ubytovat, ale je to taková vidina, že bychom mohli v příštím roce, v předpříštím roce něco podobného vybudovat.